Ahojte, tak dneska jedeme na další výlet. Tentokrát to bude do hlavního města Slovenska, do Bratislavy. Ahoj! Díky bohu tohle nádraží není takové bludiště, jak to v Krakově, takže v pohodě vidíme cestu ven. A jdeme najít nějakou restauraci, kde si dáme oběd, protože jsme hladoví. Tak jsme si nakonec dali pizzu v restauraci Erb, kterou vidíte dole. Je opravdu výborná. Na to, že pizzi moc nemusím, tak ta je top. Vychází na nějakých 13 euro. Šli jsme do velkého kopce, aby jsme našli náš hotel. Protože nám nepřijel Bolt, jelikož to byl zase nějaký cizinec, který jsme si nedokázali dorozumět. A tak jsme šli na vlastní pěst, ale našli jsme to přímo tam. Je šipka našeho hotelu, takže jdeme. Tak tohle je náš hotel, který jsme si našli přes Slevomat a jedna noc v něm vychází pro 2 osoby nějaký 2000. Tak, jsme konečně ubytovaní. Tady hnedka máme záchod. Velký, prostorný. Takový obýváček. Elinka tady má svůj nočníček, schodečky, že Eli? Jakou krásnou postýlku a i na přebalování pultík. Tady nám připravili i jídelní židličku. Tady máme takovou krásnou kuchyň. Jsou tady nějaké hrníčky. Nějaké nádobí. A tady je krásná ložnice. A koupelna. Podíváme se, jaký máme výhled z okna. Tady se dá projít taky do bivaku. Dole na recepci nám dali mapu, takže se můžeme podívat, kde všude půjdeme. A zřejmě jako první půjdeme na Slavín, jelikož jsme tady kousek dole. I když je docela pařák venku, no a bude to do pěkného kopce, takže přijdeme asi úplně s fultaní. Jdeme právě na Slavín a je to na moc velkém kopci. Venku je tak 50 stupňů na slunku a nebyl to moc dobrý nápad. Vidíte ty pěkné výhledy? Bratislavský hrad. Nádhera. Slavín je památník, který je postaven na počest sovětských vojáků, kteří zde padli počas druhé světové války. Všude je tady úplně spoustu pomníčků. A myslím, že jich tady je přes 6 000. Teď nechci kecat, ale mi se zdá, že jsem četla, že jich tady je přes 6 000. Tohle je mírová louka, symbolizuje zachování života a ochranu celé planety Země. Vznikla dne 27.11.1997 na památku slovenské významné osobnosti Alexandra Dubčeka. Tohle všechno jsou jména vojáků, kteří tady padli. Pokračuje to ještě až tam dozadu. Takže je opravdu hodně. Pod Slavínem je nejdražší výlová čtvrť v Bratislavě. No komu by se nelíbilo mít takový výhled z okna. Po levé straně vidíme Muzeum židovské kultury. Po pravé straně vidíme pozůstatky městských hradeb. Katedrála svatého Martina je největší kostel v Bratislavě a také nejvýznamnější.
V tomto opravdu vysokém chrámu byla nasazena koruna 11 králům a 7 královským manželkám, včetně Marie Terezie, kdy její panování na Bratislavském hradě bylo dobou největšího rozkvětu města. Tak jsme se rozhodli, že jdeme na UFO. Takže, co, jdeme do toho? Ne. Musíš. Jazika je brutální, úplně obrovská. A tento most je taky brutální, protože se úplně klepe. Je to úplně nepříjemné, ale jdeme na to UFO. Dunaj je druhý největší tok Evropy, je dlouhý 172 km, z toho 142 km tvoří společnou hranici s Maďarskem a 8 km s Rakouskem. Takže vstupujeme do výtahu, koupili jsme si lístky, které vycházely na osobu 12 euro, což je teda docela pálka, ale musíme se jít podívat. Teď jsem čekala, že bude horší v pohodě. Taky bylo vypocený, víš, jak vysoko jedeš. Nahoru vede ještě pár schodů, které si musíme vyšlapat. Jde to si? Ježiši, já se bojím. Jako upřímně jsem čekala, že to bude horší, protože mám fakt strach z výšek, ale úplně v pohodičce se to dá. A chtěla jsem to stihnout na západ slunce, což se nám povedlo, takže mám z toho obrovskou radost. A je to fakt nádhera, můžeme vidět až 100 kilometrů daleko. Krásné, jak zapadá to slunce nad tou řekou, to nádhera. A teď si jdeme dát aspoň jeden drinček do restaurace, protože je to tady opravdu moc drahé. Hlavní jídlo stojí kolem 50 euro a drinky kolem 12 euro. Kde je to vecko? Ale tam. Tak jak se ti tam líbilo? Super, takže jsem si dal akorát tak drink, ale ještě jsem se pořádně nenajet. Už jdeme na nějakou večeři. On když je hladový, tak je hrozně protivný. Přicházíme na Hvězdoslavovo náměstí, kde je spoustu restaurací, barů, také zmrzliny, ale asi bude trošku problém si někde sednout, protože je všude dost plno, je to tady fakt živé. Hurá! Vzadu vidíme Michalskou bránou, je jediná zachovalá brána z původních 4 brán bratislavského opevnění. Tak jsme na hradě Devín. Čau, čau, ahoj, já vás zdravím všechny, taky. A dneska nás čeká ještě jeden hrad a to je Bratislavský. Zase jdeme do kopců. A vstupné na hrad je 8 euro na osobu. Hrad Devín má jedny z nejpohnutějších, ale i nejbohatších dějin z hradních sídel na Slovensku. Hrad byl svědkem slávy i pádu Velké Moravy. Osudným hradu bylo Napoleonovo dobytí Vídně roku 1809, kdy ho nechal vyhodit do vzduchu.
Až úplně nahoru na hrad jsem se musela vydat sama, jelikož jsou tady schody, takže bychom to neměli jak udělat s kočárkem, ale myslím, že tomu to vůbec nevadilo. No, mám pocit, že na tomto výletu překonávám sama sebe. Tady už můžeme vidět soutok Dunaje s Moravou. Dunaj má vody nazelenalé díky vodám pozbíraným z Vapencových pohoří a Morava kalné díky nanosům hlíny z povodní. Opět je to nádherný výhled. Část hradní expozice je věnována železné oponě. V roce 2008 odhalila královna Alžběta II. Pod hradem památník železné opony. Právě teď jsme si dali úplně že kapustnicu z Bratislavy, pravoslavenskou. To je v topu. Moc dobrá. U hradu Devin, nebo jak se jmenuje, to je jedno, to si najdete na Google. Tady dole, tady dělají úplně dobrý polivku, fakt doporučuju, pokud tady přijdete, tak dejte si kapustnicu. Neříkejte zeleňáčku, ale nebylo rozumět. Jmenuje se to Uritíře. Uriti era. Tady vidíte, jak je úplně hustá. Jsou tam klobásky a došlo mi, že v tom jsou hřiby. Ale jak vidíte, Tom to zvládl i s hřibami. Dali jsme si spusku. Procházíme se kolem hradu. Tady žáby, je to tady pohodička. Klídeček. No, klidu už bylo dost, takže jsme zase na Hvězdoslavovém náměstí, na které jsme byli včera večer. A tady vidíme Slovenské národní divadlo. Jsme Čumil. Ano. Tak se chystáme na naši poslední zastávku a to je Bratislavský hrad. Jsme si vyšlapli zase kopeček, že teďko? A jsme na Bratislavském hradě. Je to neodmyslitelný symbol Bratislavy a dominanta celého hlavního města. Marie Terezie zde vychovávala svých 16 dětí. Je tady několik nádvoří a vstupních bran. Je to moc hezké tady. Tady vidíme sochu velkomoravského vladaře Svatopluka a krásný výhled na Dunaj a jedno z největších evropských sídlišť Petržalka. Takže se loučíme s Bratislavou. Bylo to tady moc fajn. Některé místa jsme nestihli, ale za 2 dny se toho moc sněhu nedá. Jsem celá spálená od slunka, unavená. Byly tady hodně kopce. Pořád jsme chodili do kopce. Takže ahoj, zase příště z nějakého jiného města.